Dobrý den, pane doktore Kouřile. Přes naší realitní společnost prodáváte atraktivní pozemek Líchovy u Slav. Proč ho prodáváte? Prodávám pozemek proto, protože ho nemohu využít. Protože kvůli pracovnímu nasazení, jak v Praze, tak mimo Prahu, ano, tak i mimo republiku, jsem často v různých lokalitách, že se nemohu o pozemek postarat a každá nemovitost by měla mít nějakou péči a mělo by se o ní pečovat a to bohužel mi nedovoluje čas. Jak byste vyzvednul ten pozemek? Pozemek je výhodný tím, že je využitelný po celý rok. Ano. Vzhledem k tomu, že je 100% dosažitelný autem, jak v létě, tak i v zimě, kdy můžete autem i stavební technikou dojet až přímo na tu parcelu, ano, tak ho můžete opravdu používat celý rok. Má tu výhodu, že i když je přístupný, tak vlastně se ocitáte v přírodě, kde jste ve většině případě sám nebo se svými přáteli. Na místě je několik chat, které postavili naši otcové, po nich nastoupili děti, které jsou v mém věku a už tam příliš nejezdí, takže v nejvyšší sezóně, což je o letních prázdninách, jsou obsazené 2 až 3 chaty. Mimo tuto sezónu můžete se tam cítit úplně sám, bez jakékoliv rušivé nějaké záležitosti, že by vám někdo do toho mluvil, co tam máte dělat, jestli máte uvolně hrát na kytaru, nebo máte jít večer brzo spát, nebo že si tam pečete maso a že to někomu páchne a tak dále a tak dále, jako je tomu dneska většinou pravidlem, že stále vám někdo radí, co máte dělat a co nemáte. Jak ten pozemek dlouho vlastníte a co vše jste tam prožil? Pozemek znám 50 let. Čili od svého mládí jsem tam jezdil s mými rodiči, měli jsme tam chatu a v podstatě mohu říct, že přestože léta plynou a my jsme se změnili, moji rodiče už nežijí, tak to místo se nezměnilo. Je to místo uprostřed přírody s naprostým klidem, s naprostou čistotou, s naprostou, dneska je to moderní, všecko bio, takže s naprostou bio kvalitou. A jak vám dlouho trvá cesta z Prahy k tomu pozemku? Podle toho, jak jedete rychle, 50 až 60 minut. Ano. Jedete v podstatě po dálnici směrem na Příbram. Tam odbočíte z dálnice a jedete lokální krásnou asfaltkou až přímo na místo. Takže mohu říct, že doprava je naprosto luxusní. V případě, že by dálnice byla nějakým způsobem ucpaná, je možno použít ještě 2 nebo 3 jiné možnosti, například
kolem Vltavy, ano. Vracet se přes, jet přes Štěchovice, nebo ještě některé jiné trasy je možno vymyslet. To je úžasný. Chtěli byste takhle atraktivní pozemek? Přijďte na prohlídku. Budu se na vás těšit.